iniciátory výzvy, aby se nejezdil Janukovič, nicméně dnes ty demonstrace tady převažovaly Ukrajinci žijící v České republice. Jak byste to vnímal? Jaká tady byla atmosféra? Jak byste to popsal? Byly zde velmi silné emoce. Hymna se zpívala dvakrát. Vzpomínali se tady jména některých mrtvých a byl tady zmiňovaný počet, že už to číslo během dnešního dne přeskočilo 100. Byly to velmi, velmi silné emoce. Připomněli jsme zde právě tu výzvu prezidentovi Zemanovi, a že by měl, protože do té návštěvy zbývá asi 2 měsíce, měl by jednat, měl by vyvinout tlak na prezidenta Janukoviče, aby udělal všechno, co je v jeho silách. V tuto chvíli už pouze rezignace by měla být na místě a vyhlášení prezidentských voleb a voleb do parlamentu Ukrajinské republiky. Dnes sem na Václavské náměstí přišli Ukrajinci žijící v Česku, ale byli tady i Češi. Jak byste popsal jejich reakce, jejich zájem o tom, co se vlastně děje na Ukrajině? Ano, bylo zde hodně Čechů a velmi silné momenty byly, když těch několik set Ukrajinců skandovalo, ať žije Česko a děkujeme Čechům. Zhruba před měsícem tady byla první demonstrace, první manifestace na vlastně vybudování nebo poslání morální podpory směrem na Majdan. A na základě té manifestace se uskutečnila ta výzva, kterou podepsalo několik desítek známých jmen, ale vedle toho několik tisíc prostých Čechů. Lidí, kde nejčastěji zaměstnání, které tam bylo zmiňováno, byli studenti a důchodci. Takže lidé třeba z nich část je ve hmotné nouzi, ale právě tito lidé více nebo cítili tu potřebu pomoci svým sousedům a přátelům. Ukrajina je vlastně přímý soused náš, když vezmeme v úvahu, že jsme součástí Evropské unie a Ukrajina je náš tedy přímý soused. Měli bychom považovat za přátelé a držet jim palce. Můžu vás poprosit, já jsem zapomněla vaše jméno, jenom když jste prostřihače představil a řekl i svou jakoby tu funkci. Moje jméno je Martin Uhlíř a jsem jedním ze dvou iniciátorů facebookové skupiny Chceme demokratickou Ukrajinu a tu výzvu prezidentu Zemanovi jsme dělali dohromady společně s panem Petrem Markem z iniciativy bezkomunistů.cz. Já vám moc krát děkuju. Díky moc. Děkuju. Díky moc. Díky moc. Je to dobrý, jenomže nám Evropa dala naděje. Prostě nekonají nic, měli už by uzavřít ty účty Janukoviče a tak dále. Kdyby nebyla Evropa, nedala nám naději, tak možná by nic nebylo z toho. Chvíle. Já ti to potom dám. Děkuju. Dobře, to bylo dobré hovoril, ne? Jo, já nevím, já jsem ho neslyšel, ale chtěl jsem. Já to navštívím, já Ukrajinci, jo, večer.